Ahoj, tady je Pacman.cz a Crafty.cz. vítáme vás zpátky u LEGO Star Wars 2. Toto je část mise 4, je Escape. A chci se vás zeptat, líbilo se vám moje nový video? Snad jo. Tak, jestli si to tak už to máme? Takže já jsem R2D2, jo. Jo. Tak to si ze mě děláš sám. Takže teď ti nemusím pomáhat. Musíš. Jak to? Budeš pomáhat taky. A to se já tady no, já tady jenom taky něco pozbírám. Počkej. Tímhle. Postav mi to. Děkuji, že mi stavíš nájezdovou rampu. Tak vlastně nevím, to je pár, který mi vyhovuje. Nemusím skoro nic dělat. Au! Počkej, já ji přejedu. A jako co mám jako dělat já tady jako? To mám jako přelítnout? Jo, můžeš jít vodou. Tady máš můstek pro větí ven. Dělám. Hele! Můžem tam. Musíš dostat vody. Dobrý, letím. To jsem z té vody nemusel líst. Myslím, že jsi to měl přelítnout. Jo. Jo, měl to přelítnout. Vidíš? Něco musíš dělat. Lítat. Já tady se budu blížit. No tak dělej, nechceš mi to stát. A co se jako děje? Je tu most. Co to je? Teď máš víc bodů jak já? Takže ty nemůžeš přes most, ale já jo. Já to nemůžeš přes most. Au. Vás mě zabij. No ale jsi to strašně. Jednou, už kolikrát. Potom podle. No pojď. Tudy? Jo. Tady se nic zvláštního neděje a já jedu. Nemůžeš, počkej na mě. A já to zkusím přejít. Teď tam musíš ty. Kam? No na ten čudlík vletět jakoby. Tohle mýho místa. Z toho tvýho místa, jo? Jo. No, co to je? Kooperace? Jo. Aha, on se tam jako udělal most a jako já jako to tady jak devil lítám. Je po mně? Jo. Ale furt máš 3000 a furt mám víc bodíků jak ty. Nechápu proč, jako... Ty vosle jeden. Já? Ty ne, ten pandulák. Vlastně já jsem... Luke Skywalker? Jo. Pozor, ty se přeskáká. Nejsou tady žádný nemotornej. Dobrý, čau. Nejsou tady žádný nepřátelé. Na chvilku budou. Neboj se.
Ale další žabina. Počkej. Jak to chceš ty předělat? Yoda! No. Ale, fej. Měl pistoli, teď má meč. No on se to měl učit. Za koho teď já budu hrát? Za Jodu? Nevím. Já chci být Yoda. To je jasný. Jo. Tohle bude krátká mise. Uvidíme. Bude tam spousta failů. Jo. Spousty a spousty failů. Jo, jsem. Nejseš. Já jsem furt R2D2, jo. Hej, já chci za Jodu. Čekaj, jak se mění postavy? Já nemůžu za Jodu. Jak to, že se nemůžu měnit? Ach jo. Tak Jodou nebudu. Bože. Tady můžeš kytičku. Já vím, že to stojím most. No. Sakra. Nemůžu nic. A jako já jsem se jako docela brutálně bůl, ale... Ale jak to, že ty můžeš... A jakože tam na ní máš šikačku, že? Aha. Budu zase na zadek musím ovládat si. Ale ty ovlád tebe. Hej. RD. Hele. Hele. Jen to píše. Jo. Tyjo, most jako vyšitý. Jo. Ještě tady je to pejle. Jen má divnej ksicht. A zase si mě obráčil. Co nemá, jo. Tamhle máš ještě nějakou část? Co? Nic. Nespadni, jo, to by ti. Já jdu kliknout na tohle. Ale já hodně všechno. To se mě dělá srandu, jak to mám dojít. Ale to se dělá srandu, jak já mám vylízt na ten ostrov. Česká jednoduše. Takže já ho zabil a umřu? Co? Koho jsi zabil? Co? A nemáš se prostě... A jako, jak já se mám jako dostat? Takhle? Počkej, já to naklikám. Jo. Počkej, já jenom vylezu ven. Koukej. Ještě, že jsem neřekl to, co jsem původně chtěl říct. Tak dělej, to 5550. Co? Jak to, že máš míň než já? Protože tady umírám kvůli Jodovi. Říkám, umírám kvůli Jodovi. Jako, on ti skočí na záda, ty spadneš a on prostě do lavy, nebo do toho humusu a nezemře. Ty zemřeš a on nezemře, no. Protože on skočí ode mě. No. Aspoň chcípl i on. Aha, máš ho furt na záda. A umírám a přichází opět. Jo, no, už máš jenom 410. Už není ty 400. No, a teď jako já mám jako se vzít, no, vidíš. A ten šílený dědek starý. Voholi. Je starý 9 století, co bys čekal? No, mě odhodil pryč, takže jako já si tady mám jako co. Já se tady schovám do krytu, aby mě Yoda nezabil. Party. Party, kdo to byl? Rio
party shaker. A pojď za mnou, jo. Ují, já umím lítat. Ne! Počkej na mě. Víš, že tam můžeš vyjet na druhou stranu? A jo. Já už... Když jsem to hrál sám, tak jsem vždycky šel za... Jo. Jo. Hehehe, takže... Hele, se mnou by to bylo ještě větší fail. Tohle bude asi dlouhý failovací díl. Ani ne. Teď už to budeš mít. Jen jsi s tím trochu nemotornej, když máš na zádech jodu. Jo! Jo! Gratuluju. Jo, jsem živej, jsem živej. Jsem to pejde. A já získáme. No to... Minikit. Jdu pro minikit, já jdu pro minikit. Jo, zabiju na to píjej. A jako, jak já mám ten minikit vzít? Jo, tak to je tak já zrovna to pejde. Já mám nevýhodu. A já taky, jsem mrtvej. Já chci být R2D2, nemůžu ani pořádně vyletět. Tam teď budeš důležitý. Prečo? Protože budeš potřeba. No tak jako když budu důležitý, tak asi určitě budu potřeba, že jo? No to je vysoko. Takže teď musíš vědět na tohle z toho houbu. Je, houby. A věď na ní. No, věděl jsem na ní. No, musíme počkat, až vyjede nahoru. Je to je. R2D2 se točí. Dobře, ty musíš letět na tohle z toho houbu a šli nám to. Tak šup, leď. Jak se lítá? Achas, vypadne ti. Já ti to říkám. Ale furt ještě to. Kinder Surprise. Dobrý, dobře. Dávej dolů. Držinku, tohle tu píje. Dávám dolů. Teď se to musíš trefit. Jsem nad tím. Dobře, za chvilku vyjedeš tam nahoru, jakoby. A to mi řekni jak. No, má ta huba vyjede zase nahoru. Tak a teď tam musíš dojet. Letím! Jo, dobrý, aktivuj to. A jak? Special? Už jsem to aktivoval. Jo, teď už myslím, budeš moc rád za jodu. Já si být jo, nechci být už. Ještě ne. Teréňák! Co říkáte, to je? Že bys mi to... Hej, nový traktor! Jak já se mám jako dostat to? Se tam vyletíš. Počkej. Sorry! Naštěstí, že jsem furt živý. Jo, počkej, já to musím asi přeletět a teď mě jako dostaň nahoru. Už je po mně. Jak jsi nahoru? Teď mi dosvětlej. Ne. Já jsem živý a zdravý. A ještě taky. Ne. Ten buglej traktor tam. Tak je. No spíš leď, ne? Tak. Žiješ? Jak to je? Ten traktor se mi líbí. Ne, jsem zase po němu mrtvej. Víš, ono by šlo vyskočit tam nahoru a tak ty Tak, já jsem se budnu. Nebylo by jednodušší vyskočit tamhle nahoru. Jo, a teď jsem umřel, tak mě chvilku. A teď hezky jumpnout. Vidíš, je to snadné a jednoduché. Jak se dostanu teď pryč? Tam se má nějak dostat. Jo, že potřebuješ flintou, a to flintu nemá. Hodím flintu do žita. No tak. Jo. Ne, já s mámou půjdu
nebudu. S ním ne. Sám se sebou. Jak to být s Jodou? Ty Joda. Jodo, Jodíku. Jodo. Jodíku. Jo, jsem Joda! Tak pojď vidět. A kulhám! To pytle už, já jsem se mrtvý. Mrtvíš jak maky. Jak skáču, no. Dneska mám fejl. To je dobrý, no. Hop. Jaj, tak to jo. 2D2 jdi do říky. Jdi pryč. Dneska to jsou fejly. Jako... Wow, jo, jsem štýler. Tak, to ze mě děláš srandu? Hele, sebral jsi z 60. A teď jsem si ztratil. Jo, dobrý. Díky. Já chci být mrňousek. Což mají ale zase tam meče, takže tam nemůžeš. Já jsem kulháč. Hele, tamhle je potřeba R2D2 a já R2D2 už nejsem. Já jsem Yoda. My se nedostaneme jako R2D2 dostaneme. No právě. Jsem Mr. Soda. Počkej. Nedostaneš se. Ale dostanu. Chce to jen co? Tak nedostanu. Hop. Tak tomu se říká Jedi Master. A tomu se říká blbec. Ach jo. Hej, já jsem narazil do toho a jsem mrtvý. Hej, počkej, dneska. Žijde, ostříkni si bodíky, pojď sem ke mně. Ano, můj syn. Proč má ten klacek? To je hůř. Jo, mám 1000. Čau. Čau. Mau. Mr. Yoda. Zvon. Mr. Yoda, Yoda. Hele, a... Skákej, dělej, skákej, dělej. Prečo? Tak, Darth Vadera? jasně. To si děláš srandu. Tady budeme jako bojovat s Dartíkem. Dokonce vejde. Tak pojď, teď budu potřebovat tebe. Víš? Naskoč na to. No, skáču, no. Hej, já jsem zas R2D2. A? A počkejte na mě! No, ale koukně on neútočí. Hej, Zkus si zase vyměnit. Jodo. Jodo! Spokojený. Jo. Zastavuj. Stavuj co ne, který to dá. Já jsem Yoda. No což Yoda. Ale nevím jestli Yoda. Hej, co to bylo? Krabice, neznáš. Jak se mám jako dostat nahoru? Jo, tak takhle to je vymyšlený. Jo, ale teď budem failovat. Failingy, třetíka. No, failuj. Já jsem failer. O, vidíš, pomohl jsem se ti tam dostat. Nepomohl. Já pomohl. Po x letech. Cože? Jak to, že jsi tam dostal? Hej, jak jsi to udělal? Blbě. Oh, já jsem udělal jenom kotrmelec. Tak pojď, jdeme. Wow, Dartíku, Já se dole, počkej, se budeme super. Ty už mě se. wow. Já jsem pěkný Julín. Ne. Já jsem pěkný Julín a jmenuji se Julín. A sorry. Jo, já jdu tady. Au, zase chci být R2D2. Proč? Bažiny. Aha. Co jsi jako nepomohl? Počkej tam. Jo, ono mě to spíš nezvedne. Ale to je epický prostě, že koukáte.
Tahle mise se mi líbí zatím ze všech nejvíc. To ještě nebylo ještě smrti. Je to Lego! Tam. Stojím. Víc to jde. Jo, a já jsem poti. To si děláš zradu, jak má jako věc. Blbě. Tady asi, tady. A jo. Ach jo. Tak jedem. Vem si jedno. Nevemu. Tak počkej, já jsem. Pojď sem. Já jsem tady. Chci. Nechtěl si zeleňousa. Jasně, budí mě to. Atomový kryt. Pojď. Pokročila ta hora, ne? Ale má hvězdu smrti. Jako totální. Asi to nejde vyndat. Tak jede. Počkej. Jo, jde to. Počkej, musíme tady. Stoj, čekej. Počkej, měli jsme se na to nejdřív sednout. Jo. Musíš taky special. Čau! Ty nechaj starý dělat jejich práci. Jo. Tak je to na tobě všechno. Jo, počkej, já tam jenom dojdu. Víš, co tohle bude? Ano, super vozítko. Ne. Bude to motorka. Ale víš, co není úžasnýho? Co? To uvidíš. Nedá se není jezdí. Hej, já ji zničím. To se víš, co to máme? Pečku Deluxe Star Wars 4 kategorie. Mícháme. No, pravda. Tohle se říká speciální recept. Tak otevři to. Au! Ona mě to málem zabila. Moje loď? Jo, moje loď. Počkej, já ti pomůžu. Já jsem mu Joudu. Já jsem chtěl Joudu. To je konec mise? Jo. Kde najednou vzal oblečení. Nevím. Ale jsem rád, že aspoň nějaký má. Obyván? Jako duch. No. Totiž koupit. Jo. No. Wow. Ale za nějaký milion. Wow. Kdybych jel nějakou chvilku za kamerou, chvilku bez tebe navíc. Ne. Tak bych to možná si viděl. Leda v té misi, leda v tom, co máme udělaný. Takže. Už jsme to končili, dostali jsme pilota. A Joudu. A tak Jodu.
Je tam někdo jiný než R2D2? Třeba podobný robot? C3PO, to je taky robot. Takže Jedi. No, takže tady bychom se mohli zloučit. Máme 400. 400 000. Ježíš Mariano, jo, Ale je... jsou to 400, ale v 1000. Ale, Jeden minikit. Hele, complete, jeden gold bake. Takže tady se rozloučíme a uvidíme se u dalšího let's playe nebo gameplaye se mnou Pacman.cz nebo Crafting.cz. takže čau. Nazdar.